Tak, děkuji a před námi je poslední bod naší dnešní malé hromady. Já bych poprosil diskutující, mezi tím bych poprosil návrhovou komisi, aby dávala dohromady usnesení dnešní malé hromady a zatímco tak bude činit, tak poprosím teda diskutující. Přihlásili se mi dva a to Tomáš Horný byl dřív, takže má slovo se svým příspěvkem. Já taky jsem doma žádný, z Havlovský klubu Osaž, šel jsem k vám z Teplického Dřevařský skal a mám takovej, jenom takový postřeh, nevím, třeba se s tím někdo zabývat, třeba z toho vznikne větší problém, aby se toho musel zabývat víc. Vzniká trošku problém s tím, jak se vyjednávají povolení pro lezení v krajinných oblastech pro všechny lidi z vesmíru tady a začínáme se setkávat s tím, že jsou lidi mimo organizací Českého svazu i jiných horolezeckých svazů, začínají dělat pro výstupy bez respektování pravidel, tudíž oni vlastně se těma pravidlama nemusí řídit, protože to jsou pravidla Českého horolezeckého svazu, takže si na těch skalách dělají, co chtějí a setkal jsem se i s názorem i o vlastní vrcholové komise, která neví, co s tím stavem jako dělat. Kdy prostě si klučou kruhy, metr od sebe, křížej cesty, všechno možný. A není tam nějaké řešení ve vytloukání, kruhy by se museli vracet pro výstupců, protože to je jejich majetek. Skály nejsou majetkem svazu, takže nemůžeme si na to dělat právo, že tam nikdo jiný nemůže něco plout. Je to trošku problém, který možná může eskalovat, takže nevím, jestli se tím zabývat na nějaký úrovni. Je ten takový postřeh, nevím, jestli na to. Někdo může reagovat, nebo že o tom zaslechli, nebo se s ním setkali. Takže to je asi všechno. Možná, že má někdo podobný sen, takže uvidíme, jak se ta celá situace bude vyvíjet dál a doufám, že se rozum převládne a možná třeba by prospělo i to zavedení výcví podpory těch členských oddílech, kde přece jenom to působení na ty členy bude lepší ta komunita na něj bude působit. To je asi všechno. Děkuji Tomášovi za podnětlivý příspěvek. Tak tady opravdu zase nemáme na to nějakou přímou páku, ale tím, že budeme vidět, bude nás slyšet, bude nás dostatek, budeme schopni působit na víc lidí, tak bychom měli opravdu jasně říkat, jsou tady nějaké pravidla, ty pravidla je potřeba dodržovat, má to nějakou svoji tradici, není to něco, z čeho si může každý dělat trhací kalendář. Asi takový nějaký nepřímý vliv můžeme uplatňovat plus podpora těch oddílů. Zase asi neumíme legislativně to vynutit. Si požádám k tomu něco ještě má. Ještě než to, tady těch lidí byly více, co k tomu chtěl něco říct, ale já jsem jenom ještě k tomu chtěl říct, že v podstatě i veškerý ty snahy o partnerství a spolupráci na mezinárodní úrovni jsou vlastně vedený jedním z velkých motivů a to je samozřejmě mluvit trošku i do legislativy, zejména ty velké evropské spolky jako DAT nebo EAV chtějí mít tu pozici. Jo. To znamená, že samozřejmě tím, čím bude člověk silnější jako svaz, tak má eventuálně nějakou možnost, že si ho někdo někde všimne a že budou respektovaní nějakého pravidla. No. Tak děkuji, já bych chtěla jenom trošičku upřesnit to, co tady zaznělo. Fakt je, že problémy tohoto typu se vyskytují, ale bylo tady zmíněna pravidlo lezení, ať už pískovcová nebo nepískovcová. Ve skutečnosti je to tak, že pokud se jedná o zvláště chráněné území, což 90% našich skal se nachází na zvláště chráněných územích, tak jedna věc jsou pravidla, ale druhá věc je, že tam platí nějaké podmínky, nějaká pravidla, která stanovil orgán ochrany přírody. To rozhodnutí orgánu ochrany přírody je závazné, takže je vlastně všichni se jí musí řídit. Pravidla pískovcová, nepískovcová jsou naším interním dokumentem. Tím se skutečně nečlenové svazu řídit nemusí, ale pokud se podíváme do oblastí, které, já nevím, když si vezmu Český ráj, tak i když tam poleze někdo, kdo pro koho by neplatila pravidla pískovcového lezení, tak pro něj samozřejmě jednoznačně platí rozhodnutí, které bylo vydáno příslušným orgánem ochrany přírody. Jinak se zkušeností, které máme z jednotlivých oblastí a od vrcholových komisí, je zjevné, že
situace v těch jednotlivých oblastech strašně souvisí s tím, jak je tam silná a jak je aktivní oblastní vrcholová komise. Já bych tady zmínila Labáckou vrcholovou komisi, která funguje pod taktovkou Jeníka Pletichy a tam teda musím říct, že se asi moc nikdo nějaké prvovýstupy, které by byly v rozporu s pravidly a podobně, to je tam opravdu marginální záležitost, protože ta vrcholová komise si to hlídá. Čili jinými slovy je to o tom, jak si to v těch jednotlivých oblastech pohlídáme sami, jak spolu budeme komunikovat a podobně. Rada na papíře. Tak, já jenom krátce. Vracíme se tím ještě k úvodu, který zazněl příspěvek, který vnitřně naprosto chápu, že na těch skalách je spousta lidí, jestli budeme masová organizace, že jich tam bude samozřejmě stále víc. Já chápu z pohledu lesce, těch skal je v České republice velmi málo, méně než by se mi líbilo, ale bohužel tím, že řekneme, že ti lidé třeba, že zúžíme počet členů nebo upravíme naše členství, tak aby část lidí v tom nebyla, tak tím nezabráníme jedné věci a na to jsme teď sami narazili, že ti lidé prostě bez nás, protože jsme ve svobodném státě, si tam budou chodit, nebudou našimi členy a budou si dělat, co budou chtít. Cílem ČNSP je, aby se stala v podstatě tou hlavní organizací, která tenhle ten sport zastřešuje a taky hlavním partnerem státních orgánů. Čímž, jak si odpovídám na ten úvodní jeden z příspěvků, že ať se nám to líbí nebo ne, těch lidí leze čím dál tím víc. A naším cílem by mělo být, aby jsme je zastřešili a pak jsme za pravidla mohli určovat a aspoň jsme to částečně udrželi v nějakých kolejích. Jinak dojde k tomu, že ČNSP se stane jakousi úzkoprofilovou elitní organizací, ale která nebude mít na nic vliv. Ať se nám to líbí nebo ne, lze bohužel, tedy když to takhle vezmeme z pohledu těch skal, čím dále tím více lidí ty skaly budou nutně zahlceny. A my pokud ty lidi nepokryjeme, tak nebudeme partnerem a potom už nebudeme moc zásadně nic ovlivňovat. Tak cílem by naším mělo být všechny tyto lidi zastřešit, stát se hlavním partnerem a potom skutečně přes ty vlastní členy se to pokoušet ovlivňovat a ty pravidla udržovat. Tak já bych si tady dovolil, malinko nesouhlasím, dlouholetý člen CVK si mám osobní zkušenosti a mě pamatuju. A díky tomu vím, že ten problém vznikl ve chvíli, kdy z naší administrativy se místo výjimek začaly vyjednávat takzvané vyhrazení. Vysvětlí. Ze zákona 114/92 je v podstatě ve všech chráněných oblastech, které začínají slovem národní, horolezci zakázáno. V těch ostatních je horolezectví zpravidla podmíněno přechodným souhlasem. Jednodušu, ale v principu to tak je. Takže Český horolezecký svaz předtím, než byla vedoucí sekretariátu, začal vyjednávat takzvané vyhrazení. Vyhrazení znamená, že tu činnost horolezeckou v daném území může vykonávat každý podle podmínek, které stanoví ten orgán ochrany přírody. To je to, co říkala Věna. Výjimka je pouze pro to vodu o tu výjimku požádá. Takže pokud Český horolezecký svaz požádá o výjimku ze zákazu lezení pro své členy a v ostatní organizaci ostatní členy registrovaných spolků, tak dané okamžitě může lézt pouze člen toho spolku, pro které to bylo tam někdo jednáno. Pokud tam udělá prvovýstup, tak poruší pravidla a tím tam veškerá debata s ním, jako jestli měl právo, neměl, končí, protože nesplňují podmínky. Tím, že my jsme přišli na vyhrazování, žádost o vyhrazování, tak v podstatě dojednáváme za všechny, ale zodpovědnost jsme se na jenom my. To je jedna z těch věcí, pro které jsem chtěl nějakým způsobem
do úpravu bylo změnit. Posledně tato praxe byla institucionalizovaná dokumentem, který říká velice nedové strategie. Jmenuje se strategie, mám do nás strategie a jeho způsob jednávání do stanu přírody, kde tohle to bylo zakotveno. Dlužno říct, že tato strategie přijal výkonný výbor bez vědomí členů CVK. Tenhle dokument jednalo předchozí předseda CVK před Karlem, která formuloval s Vojnou Valentovou a výkonný výbor ji schválil. Výkonný výbor ji schválil bez projednání CVK o tom, že by se zeptat členů, jestli takhle by se to mělo dělat. Tak tam to za to udělal. No. A to jsou ty plody. Takže my v drtivé většině případů žádáme o vydání tohoto souhlasu. Ve chvíli, kdy o vydání souhlasu žádá Český horolezecký svaz, otevírá se správní řízení. ČHS je tím žadatelem, je účastníkem řízení a to rozhodnutí, které je vydáno, je určeno jenom Českému horolezeckému svazu. To znamená, že potom ten souhlas vlastně platí jenom pro členy Českého horolezeckého svazu. Což je věc, kterou spousta lidí neví, narážíme na to ve spoustě oblastí a paradoxní je, že to v některých případech neví ani ty příslušné orgány ochrany přírody, takže vydávají souhlasy v domnění, že tam budou moci lézt všichni a vlastně neznají oni sami správní řád. Ještě k vyhrazení míst. Tam, kde teď je použito například vyhrazení míst nebo vyznačení míst provozování horolezectví. Momentálně je celoplošně použito třeba na území CHK a Kořínsko-Máchův kraj, a to z toho důvodu, že ten vyhlašovací dokument, který byl rozšířen, a tahle ta CHK vlastně ani nic jiného neumožňuje. Čili jenom upozorňuji, ta problematika je poměrně složitá, ale chci říct, že to nemusí být naše rozhodnutí, o co budeme žádat, ale že tam že ve většině případů, možná dokonce ve všech, je to striktně dáno zněním zákona nebo tím vyhlašovacím dokumentem, že žádáme o vydání souhlasu. Slyšel jsem tady před chvílí o nových cestách. My s tím máme taky problémy. Trošku máme problémy se sesákama, kteří si myslí, že to, co nemůžou doma, to si můžou dovolit u nás. Já bych vám chtěl jenom krátce uvést příklad.
byli tři takoví prvolezci, kteří dělali takzvané varianty. První, já nevím, 15 metrů se lezlo po starých cestách a pak si udělali zbytek a na tom zbytku nakloukli třeba 9 boháků nebo 11 boháků. Tak takhle to nejde. My jsme se rozhodli a všechno jsme uřezali. Vzniklo velké pobouření i u našich lesců, ale všechno jsme si rozříkali a najednou máme klid. To jenom tady k tomu, protože naše lesce jsme se naučili, aby se předem přihlásili, aby si tu cestu teda označili a najednou to funguje. S těma ostatníma na hrubý pytel, hrubá záplata. Jinak bych vás chtěl jenom seznámit, že náš oddíl letos slaví 60 let založení, bude ho slavit na začátku září a všechny vás zvu, který to všechno bude oznámeno na webových stránkách. Děkuji. Dostal schválený materiál, který projde naší materiálovou, potažmo metodickou bezpečnostní komisí. Prostě se souhlasím těšit v podstatě. Že? Takže kde pánové vzali ty kruhy? Že? Že se s nima kšeftuje, dává se to jako dárky, budíš. Že? Ale my se snažíme, aspoň co já jsem ve funkci, aby případní prvovýstupci žádali o souhlas a předložili projekt té cesty danému správci a danému OVK a tam také nafasovali odpovídající materiál. Jo. Takže samozřejmě lesci tohle respektují, ale ty, kteří to nerespektují, tak si myslím, že nerespektují ani to, že existují nějaké pravidla. Na to, že já, oni to prostě nepotřebují. Otázka je pro mě ta podstatná, kde se brali ten materiál. A je-li odpovídající, pak je to průšvih těch, kteří jim to dali, je-li neodpovídající, tak by ho upálil. Děkuju. Díky. Asi tohle téma jsme vyčerpali. Andy má nějaký další zajímavý. A tohle je asi jediný, co momentálně funguje. Děkuji. Nevím, jestli zajímavý. Jmenuji se Andy Škrabák. Pro ty, kdo mě znáte, jsem předseda vysokohorských sportů Brno. A já mám jenom takovou poznámku k tomu, co tady zaznělo v mnoha obdobách. On mě Honza už trochu předběhl tím svým vystoupením, tím představování jejich záměru. Já mám pocit, že jak tady přede mnou mluvili, že nám netečou informace, informace nám tečou, informací je dost, ale mám pocit, že málo komunikujeme. To znamená, já bych chtěl vyzvat stávající výkonný výbor k tomu, aby rozproudil nějakou opravdu účinnou komunikací, jak mezi předsedy odborných komisí, kde jsem byl taky předseda odborné komise, a tak hlavně mezi členskou základnou. Tak jak před dvěmi lety bylo to setkání předsedů oddílových na Blatinách, tak to byla první vlaštovka, která ovšem zůstala osamocená. Já bych si představoval, že opravdu bychom se měli před valnou hromadou ti, co mají zájem, ti předsedové, kteří mají zájem komunikovat, prostě sešli na nějakém místě. A ty věci, které se potom tady rozplyznou do neplodných debat a návrhu a protinávrhu, tam opravdu účinně prodebatovali, večer si sedli u pivka, aby se to nějakým způsobem dostalo do těch podob, aby jsme to tu už jenom odhlasovali a nezdržovali se prostě plným debatováním, na které nikdo z nás není připravený. Tolik jenom za mě, děkuji. Ne. Děkuji.
Tak aby říkal, že já už jsem o tom mluvil, tohle já opravdu vnímám jako Bůh. Jo, tady, jaksi práce v ČHS má jednu charakteristiku. V podstatě si vždycky můžete hodit koronou, co neuděláte. Jo, prostě těch věcí, které se musí udělat, je vždycky víc, než máme kapacitu. Zatím to tak vždycky bylo. I když teda, jaksi třeba zase náš titulkový dvořič píše, jak já beru 40 tisíc, protože vlastně dělám jenom poloviční úvazek, a tak když to sečtu, tak opravdu málo kdy jsem tam víc než těch 10 hodin denně a stejně to nestíhám. Ale tohle vnímám jako dlouho, tomu bychom se měli věnovat a ta komunikace s podílama by přímá měla být. Čili jako jenom to, že jsme na konci roku byli v úplně hrozným kolapsu, předělávání databáze, e-shop, PZS, domlouvání, prostě dnes byla kapacita. Měli jsme to v plánu zkusku s těma dílama, nakonec jsme museli stáhnout uši, že to nedáme, že to nestíháme, tak já doufám, že se nám to podaří a chtěl bych, aby to bylo pravidelné, čili je to jaksi zaklepání na otevřených dveře, nebo to jenom na to mít tu kapacitu.